No to už to bude sežraný. Ona se nějak zvlášť lidí nebojí, ona musí být zvyklá na to. Čekám, až se dožere. Jako úplně k člověku nejde. Ještě budu mít v sobě. Co si vezme, Jarko? Vene, vypadni. Vene, pojď sem. Mazeď. Šupa už maže do vody. Má si to vždycky trochu namočí a... Vene, padej. Myslím, že si vezme Jarko. No to možná to později. No toho za stolíš nesežere. Pojď sem, Bene, pojď. Tak jde.